nový video. Kdyby se někdo nevšiml, tak mám čelenku a je to z toho důvodu, že mi vlasy padaly do obličeje a bylo to strašně iritující, ale jak už jsem říkal, služby jsou tady drahý a kadeřník je tady taky drahej, stojí to asi 15 liber, takže počkám zpátky do Čech a tam se ostříhám. A teď už na video. Tohle video je pro ty, kteří chtějí studovat do Anglie nebo zvažují, že by šli studovat do Anglie, takže pokud tě to úplně nezajímá, přeskoč tohle video, počkej si na další, nebo se podívej na to poslední, který jsem nahrál a jdeme na to. V minulém videu jsem vám říkal, jak to funguje, když si člověk vybírá školu, z kolika škol si zhruba vybírá a kolik škol si musí vybrat. A v tomhle videu vám řeknu, jak potom funguje ten samotný přijímací proces na ty jednotlivé univerzity. Tenhle přijímací proces trvá poměrně dlouho, trvá od září, když jste ve čtvrťáku, až někdy do května, zhruba kdy maturujete, tam se dozvíte výsledky a potom oficiální vyjádření od univerzity vám může přijít klidně až v srpnu. Takže doopravdy ten přijímací proces je dlouhý, ale je tam spousta papírování, který se musí zařídit, takže tam je pořád co dělat. Celý ten přijímací proces se dá rozdělit na nějaký to papírování a potom na ten samotný přijímací proces. To papírování je prostě vyplňování spoustu údajů o tom, kde bydlíte, kdo jste a takový to klasický, když se člověk kamkoliv hlásí. To teď nebudeme řešit, tam na tom není nic moc co rozebírat. Co budeme řešit, ten samotný přijímací proces. Ten samotný přijímací proces se dá rozdělit do tří fází. První fáze je cover letter, druhá fáze je doporučení od profesora a třetí fáze je maturita. Budeme vycházet teda z toho, že je září, jakoby příští školní rok, vy jste začali studovat ve čtvrťáku a chcete jít po gymplu, po střední, studovat do Anglie. Co teď? První, co teda musíte udělat, co už jsem říkal v minulém videu, vybrat si ty školy. Takže se buď vybíráte sami, nebo vám s tím někdo pomůže, jako třeba nám s tím pomáhal Unilink, a musíte si vybrat těch 5 škol. Jakmile máte vybraných těch 5 škol, tak začíná ten samotný přijímací proces. Úplně co musíte udělat jako první, je napsat cover letter. A ten cover letter je extrémně důležitý a není na něho za stolik času, protože ten cover letter se posílá někdy v říjnu, v listopadu. Takže nemáte na něho za stolik času, do toho si ještě vybíráte ty školy, do toho si vlastně ještě vybíráte ten obor a i tak ten cover letter musí být dobrý. A co je vlastně cover letter? Cover letter je dopis, který vy posíláte na univerzity v podstatě s tím, proč by zrovna vás měli přijmout. Nějaký vlastně motivační dopis. Jedna zajímavá věc je, že posíláte ten samý cover letter na všech těch 5 univerzit, což je hodně důležitý, takže za prvý musíte vědět, na jaký obor se hlásíte, ale tak to byste měli vědět už, když si vybíráte tu školu, jakoby co chcete studovat, a potom musíte svým způsobem nějak znát ty univerzity, ale zároveň v tom cover letteru nesmíte zmínit žádnou univerzitu jménem, protože posíláte ten samý cover letter na těch 5 univerzit, takže je to hodně jako všeobecný. Takže třeba já, když jsem se hlásil na film production, tak jsem psal cover letter o tom, proč bych chtěl studovat film a proč si myslím, že jsem v tom dobrý a že si zasloužím dostat to místo na té univerzitě. A to samý musíte udělat vy, samozřejmě jakoby na váš obor. Jednoduše řečeno píšete, proč by vás měli vzít. Ten cover letter má samozřejmě nějaký kritéria, za první musí to být celý v angličtině. Pak je tam samozřejmě rozmezí slov, myslím, že je to 1200 nebo 1000 slov, je to A4 a půl zhruba, takže to není zas tak dlouhý. A do toho ty univerzity vždycky na svých stránkách mají napsaný, jak by ten cover letter měl zhruba vypadat, nebo, což bylo strašně super, vám s tím pomůže právě nějaká ta organizace, jako třeba ten Unilink, který nám s tím pomáhal strašně moc. Fungovalo to tak, že my jsme vždycky napsali ten cover letter, poslali jsme jim to tam a oni nám dali nějaký feedback, jako jo, tohle je dobrý, tohle změňte. A takhle nám s tím pomohli, což bylo strašně super. Takže buď si to můžete napsat sami a ten celý přijímací proces si projít sami, anebo si právě najít nějakou takovouhle organizaci, nějakou takovouhle agenturu, která vám s tím pomůže. A to je teda první krok. První krok je teda cover letter. A cover letter posíláte teda na těch 5 univerzit v jednom souboru ještě spolu s doporučením od profesora. Doporučení od profesora, na to dostanete takový formulář, kam vlastně profesor má napsat, proč si myslí, že byste si zrovna vy zasloužili studovat v Anglii. Je to v podstatě něco samého jako ten cover letter, ale píše to váš profesor. Takže vy si vyberete nějakýho profesora, nějakýho, kterýho znáte, který zná vás, zajdete za ním, poprosíte ho, jestli by vám to mohl napsat. On tam musí vyplnit nějaký údaje, co učí, kde učí a napíše vám ten dopis. Můžete napsat v češtině nebo v angličtině, můžete si to potom přeložit, samozřejmě je pro vás jednodušší, když vám to napíše v angličtině, ale pokud to nemůže napsat v angličtině, tak to napíše v češtině a vy se pak přeložíte. Je to krátký, je to nějakých 200-300 slov, takže to není nic zas tak šíleného, takže ty profesoři s tím nemají jakoby nějaký problém, třeba já jsem s tím neměl vůbec žádný problém. Dostal jsem skvělý doporučení, což mi taky hodně pomohlo. A když máte tady tyhle dva soubory, takže ten cover letter a potom doporučení od toho profesora, tak tady tohle někdy zhruba v tom listopadu posíláte na těch 5 univerzit.
A teď přichází to první čekací období. Vlastně čekáte na to, jak se univerzity vyjádřejí, jestli jste podmíněně přijati nebo nepřijati. A potom za nějaký měsíc nebo dva měsíce vám postupně chodí vyjádření od škol. Nechodí to jakoby celkově, nechodí to naráz, chodí to právě postupně. A tam vám školy píšou, jestli jste podmíněně přijati, anebo jestli jste nepřijati. Pokud jste nepřijati, tak jakoby dá se s tím potom ještě něco dělat, ale nemáte už jakoby moc šancí. A pokud jste přijati, tak jste zatím přijati jenom podmíněně. To znamená, že vám tam drží místo, ale musíte ještě něco dodat. V našem případě je to maturita. Ale pokud vám přijde, že jste teda podmíněně přijati, tak je to super a většinou z těch 5 škol dostanete nějaký 2 až 3 školy, že jste podmíněně přijati. Takže potom máte ještě nějaké možnosti si vybrat tu vaši konkrétní školu, tu vaši první volbu a tu vaši druhou volbu. No a tady už se dostáváme do fáze 3, což je maturita. Ještě některé školy nebo zvlášť umělecké obory chtějí portfolio nebo třeba pohovor. To vím, že třeba já jsem musel na 2 školy posílat portfolio s tím, že jedna škola chtěla jenom nějaký seznam mých věcí, co jsem kdy dělal, jestli mám nějaké zkušenosti s tím filmem a tak dále. Druhá škola chtěla dokonce něco víc kreativního, že jsem měl natočit minutový video o tom, proč zrovna já jsem hodnej pro tenhle obor. A potom ta třetí škola, tak tam jsem měl nové video pohovor přes Skype. Takže právě ještě některé školy a některé obory, zvlášť ty umělecké obory, chtějí nějaký portfolio. Ale to není ta hlavní věc, a to ještě je moje jako jedna doplňující věc. Co je vlastně úplně hlavní věc, je maturita. A teď jak ty univerzity hodnotí maturitu. Tak kdybych začal úplně maturitou z angličtiny, tak některé univerzity po vás budou chtít certifikát. U některých univerzit prostě musíte dokázat, že máte nějaký určitý level angličtiny, takže po vás chtějí certifikát. Takže pokud chcete se hlásit na tuhle univerzitu, víte to předem. Víte předem, jestli ta univerzita chce certifikát nebo ne. Například naše univerzita certifikát nepotřebovala. Ale pokud potřebujete univerzita certifikát, tak ho prostě musíte dodat. A je tam víc možností, jak ten certifikát si udělat, buď to můžete udělat rovnou jakoby s tou univerzitou, a nebo si prostě uděláte doma certifikát z angličtiny na určitý level, zase každá univerzita chce trošku jiný level té angličtiny a pošlete jim ten certifikát. Nad tímhle certifikátem se člověk podle mě musí zamyslet, protože za prvý se musí zamyslet nad tím, jestli to vůbec zvládne ten certifikát, a za druhý se musí zamyslet, jestli se mu chce do toho investovat peníze do toho certifikátu. A ten certifikát stojí třeba až dalších 6 tisíc, což je poměrně dost, takže občas je lepší zvážit, jestli radši nejít na jinou školu, která ten certifikát nechce. Ale to už je potom jakoby moc čistě na vás. A ty univerzity, které nechtějí certifikát, tak mají taky ale podmínky z angličtiny. Tady ty podmínky jsou úplně co jednodušší a to znamená nejhorší známka 2 ze státní maturity z angličtiny. Což si myslím, že není vůbec žádný problém. Pokud chcete jít studovat do Anglie, tak byste doopravdy měli odmaturovat z angličtiny, konkrétně ze státní angličtiny, lépe než za 2. A pokud odmaturujete lépe jak za 2 z angličtiny, tak splňujete požadavky pro angličtinu. Ale to není ten hlavní požadavek z maturity, který musíte splnit. Ten hlavní požadavek z maturity, který musíte splnit, je průměr maturity. A každá škola chce jiný průměr z maturity. Nevím a nedokážu říct, čím je ten průměr z maturity daný. Nevím to. Nevím, jestli ta škola je třeba horší nebo lepší, nebo mají velký nával studentů, takže se ho snaží co nejvíc selektovat. Nemám tušení. Ale prostě ty průměry se na každý univerzitě liší. A právě kvůli tomu průměru je důležitý se na začátek zamyslet, jak si vyberete ty 2 hlavní univerzity. Vlastně tu vaši první volbu a tu vaši druhou volbu. S tím, že ta první volba je ta univerzita, kterou chcete nejvíc, a ta druhá volba je univerzita, která vám bude držet místo, pokud se nedostanete na tu svoji první univerzitu. Takže třeba co já doporučuji a co nám bylo doporučeno, vybrat si první univerzitu, kterou chcete, a klidně si tam dát nějakou univerzitu, která má třeba nižší průměr. My jsme sám právě dali ten Solent, který měl tuším průměr 2, což je opravdu nízký průměr. A právě jako druhou univerzitu jsme si dali tu v Cardiffu, která měla průměr 3. Takže ten rozdíl je poměrně velký a díky tomu člověk má nějakou rezervu, kdyby mu ta maturita nevyšla. Je to moje doporučení, jak jsem to já udělal, jak mi to bylo doporučeno, a myslím si, že to takhle dobrý, si prostě tu první univerzitu dát nějakou, která má nízký průměr, a tu druhou univerzitu si dát nějakou, která má vysoký průměr. To je právě, když se nedostanete na tu svou první univerzitu, tak ta druhá univerzita vám drží místo, což je super. No ale vzhledem k tomu, že mě se povedlo odmaturovat za 1,7, 1,8, tak jsem se dostal na tu první univerzitu a mohli jsme jít sem na Solent. No a potom, co odmaturujete, tak tím ten přijímací proces končí. V ten moment vy víte, jestli jste se dostali na vaši první univerzitu, nebo na vaši druhou univerzitu, nebo jestli jste se nedostali vůbec, nebo jestli jste se dostali na obě a můžete si vybírat. A v ten moment máte všechny informace,
vyberete si svoji univerzitu, pokud jste se dostali, a pošlete tam vysvědčení a pošlete tam veškerý dokumenty, které po vás oni budou vyžadovat, a pak už se vyřizuje ta půjčka a následně další papírování. Co se týče té půjčky, jak potom dělám ještě další video, to je trošku složitější věc, ale tohle je čistě jenom o tom přijímacím procesu. No a potom, co pošlete všechny ty dokumenty, jako vysvědčení a veškeré další informace na tu jednu univerzitu, potom už se jakoby posíláte tady tohle všechno už jenom na tu jednu univerzitu, kterou jste si nakonec vybrali, ta univerzita vám někdy v srpnu napíše už vlastně finální vyjádření, že jste nepodmíněně přijati na tuhle univerzitu a od září můžete nastoupit. A pak už začíná celý ten proces, kdy se připravujete, balíte a vyřizujete další papíry. No a to je vlastně celý, to je celý ten proces, jak to funguje. Nejdřív je cover letter společně s doporučením od profesora, potom případně portfolio nebo nějaký pohovor a potom ta maturita s tím, že ta maturita je nejdůležitější. No a to by bylo ode mě teda dneska všechno, doufám, že vám tohle video pomohlo, pokud chcete jít studovat do Anglie nebo pokud to zvažujete, a uvidíme se u dalšího videa. Čau!